Spojené státy americké, to je taková země šílených nápadů. A ať už ji milujete nebo nenávidíte, jedno se jí upřít nedá. Některý ten nápad je tak šílený, až je vlastně ve finále geniální. Jedním z nich bylo zhruba před 2 rokama vzít tady tyhle ty přerostlý mastodonty, begry, a vytáhnout je na závodní okruh Laguna Seca. Podívaná to byla náramná, loni už z toho byl celý šampionát, který vyhrál Harley Davidson. A vyhrál to právě s modelem Road Glide. A na počest toho vítězství se dá říct, že máme tady letošní novinku. Road Glide ST. Varianta ST je třetí Road Glidou v modelové nabídce Harley Davidson. Nemyslete si ale, že tady to je nějaký tovární speciál nebo sportovní náčiní. Ne, je to furt taková ta stará, dobrá, klasická Road Glide, která je v modelové nabídce od nepaměti. Buď můžete mít základní Road Glide Special s motorem 114 kubických palců. Do téhle doby byla pak v nabídce ještě vrcholná varianta CVO, taková ta vymazlená se 117-kovým motorem, udělaným od Screaming Eagle. Mezi těma motorkama byl i poměrně výrazný cenový rozdíl. No a tady STčko, to je takovej průnik tady těch dvou modelů, se dá říct. Protože to nejdůležitější, co STčko dělá STčkem, je motor. To je i ten největší odkaz na to závodění. Je tady největší možný dvouválec od Harley Davidson 117. S příchodem motoru Milwaukee 8, tedy 8-ventilového agregátu, byla 117 vyhrazená právě pro ty vrcholné modely CVO. Je to s kytem Screaming Eagle, je tam otevřený sání, jsou tam jiný svody i jiný vnitřnosti, vačky a takový drobnosti. No a hlavně samozřejmě zvětšený objem na 117 kubických palců. Co to znamená pro nás? 1923 kubíků, ze kterých je 168 Nm a 103 koní. Ty Nm nastupují v nějakých 3500 otáčkách a výkon v 5500 otáčkách, což je na Harley Davidson dost vysoká hodnota, by se dalo říct. Motor má sílu a hlavně i ten vršek, on jede i v tom vršku. Je to takový příjemný silák, tak na plyn, takový medovej, je to skvělý. Je příjemný, krásně se dávkuje, nemáte tady žádný palivový mapy, takovýhle nesmysly, prostě jednu. Je tady taky ride by wire, ale je to prostě jedna mapa, je to dobře naladěný, vlastně nepoznáte, že tam není lanko, a je to super. A odskok za ten motor v podstatě od té Road Glidy standardní, která se jmenuje Special, je nějakých 1000 euro, takže dejme tomu 24 tisíc, tady v tom šedo černým, a musím říct, že to je hodně pádný argument a rozhodně to stojí za zvážení. A je to ten největší odkaz na to závodění toho Harley Davidsonu, protože tady to není žádná závodní replika, ale má to prostě ten největší dostupný motor. Musím říct, že to není takovej ten úplně nízko otáčkovej brpla brpla, protože teďkonc mám 4 a jako ty 2000 kochacích 60, to je v pohodě, to se sbírá bez problému. Pod ty 2 už to není takový, že by se jen tak převaloval, ale teďkonc na 6 mám přesně ty 2000 a není to, že by ten motor nějak vyškubával nebo dával mi najevo, že se mu to nelíbí. Vlastně, až když člověk otočí plynem trošku, tak zjistí, že to není to pravý ořechový pro něj. Je mu líp na 5, už lehce nad ty 2, a to už se hezky sebere. To už se krásně sebere a vytáhne se. Je vidět, že je tady ten střed pěkný. Ten shark nose, jak tomu říkají tý kapotě, je aerodynamicky zmáknutý samozřejmě, jenom tady v téhle verzi má takový to jenom backrový lízátko a už tady někde do čela, už mi jde ten vítr. Teď se takhle schovám trošičku dolů a je tady ticho po pěšině. To je těch pár centimetrů, co pro svých 183 bych
si přál na nějaký to dlouhodobější cestování. A nechá se točit, nechá se točit. No samozřejmě je znát tady, že brzdíte 400 kilo, ale brzdí to, zvládá to krásně, to se mi líbí. Tady je náklonový ABS, spojený brzdy, takže ten zadní pedál moc neřeším, který mimochodem je taky hodně účinný a dávkuje se hodně dobře, ale nějak nemám potřebu tím, že to je tady propojený ten systém. A ty brzdy brzdí dobře i páčkou dvouma prstama. Jo, to je fakt jako dobrý. No, ozve se ABS potom občas. Je to prostě, musí s tím člověk počítat, že ubrzdit 400 kilo valící se hmoty není jenom tak. Mám tady čerstvý gumy, které ještě jako nejsou nějak blbě sjetý. A vůbec tady na té motorce s tou 19 vpředu není známka, že by se chtěli lámat řídítka, zavírat řídítka i v pomalých zákrutách. To strašně cením, protože já se s tou motorkou vůbec neperu, dokud jede teda, samozřejmě. Dokud jede aspoň i minimální rychlostí, tak nemám žádný problém s ovládáním, to je skvělý. Samozřejmě tady nejsou žádný otevřený koncovky a takovýhle srandy, ale když takhle vyjíždíte potom z obce, dvojka, trojka, ještě ty rychlosti a dáte plyn, tak si ten zvuk náramně užijete. Jo, tak to byl dobrý průlet. No šup a je tam 130 nelegální. Prostě ten motor má sílu, páru, drive, tak to má být. Trošku bojuju tady s tím rozložením budíků. Mám hodně utopený tachometr, otáčkoměr dole. A v tom zorném poli mám navigaci, případně rádio, případně další ty věci, co si tam navolím. No a prostě, když chci vědět, kolik jedu, musím kouknout dolů. Ještě jsem teda neskoumal, jestli si nemůžu nastavit nějaký ty další údaje na tu obrazovku. Já tam můžu vlíst tady íčkem. To tam pak mám rychlost, ale zase mám tady jako malou navigaci, ale není to tak jako optimální. Analogový budíky dobrý, tady ty budíčky, super, analog, krása. Ale jde o to, že to zorný pole prostě automaticky vám padá na to nejjasnější, na to nejbližší a tam ty údaje moc nejsou. To je škoda, já bych to prohodil. Teď elektraglidy a tady ty lensty s tím betwingem, s tou kapotáží, ty to přesně tak mají.